Předposlední zářijovou sobotu pokračovali na stadionu v Olších zápasy 8. kola 1. A třídy skupiny A mužů, kde se mezi sebou střetli fotbalisté domácích FK Kralupy 1901 s hostujícím týmem TJ Sokol Sedlec Prčice. A už po pár minutách hry bylo jasné, že tento zápas se ponese v duchu urputného dobývání branky na straně Kralup a trpělivého vyčkávání na straně hostí. Kralupským se nedala upřít snaha, ale když pokutový kop z 10. minuty skončil ve zdi a neujala se ani pěkná dalekonosná střela ze 23. minuty, kterou gólman František Nerad vytáhl na rohový kop, byli to právě hosté, kteří se po šikovné kombinaci, kterou ve 43. minutě dokonal Marian Prchlík, radovali z první branky v utkání. V závěru poločasu se ještě kralupští pokusili o vyrovnání, ale střelecký pokus domácí skončil asi 3 metry nad soupeřovou brankou. Do šaten se tedy šlo za stavu 0-1. Začátek druhého poločasu přinesl zajímavou změnu. Kamila Šídla v brance vystřídal Petr Výšek. Nemohli za to sportovní, ale rodinné důvody. Golmana jsme střídali z nějakého důvodu, že by udělal nějaké chyby. Střídalo se z toho, že golman nám před zápasem řekl, že odpoledne má nějaké svoje aktivity, takže jsme ho museli vystřídat z tady těch důvodů, že musel odejet nějaký rodinný problémy nebo něco, takže to byla jenom tady ten důvod, byl změna. Pokud chtěli kralupští se zápasem něco udělat, museli ale udělat něco mnohem víc, než jen vystřídat gólmana. Zatím se ale na začátku druhé půlky více žlutilo, než střílelo. V krátkém časovém sledu totiž hned dva kralupští hráči dostali žlutou kartu a už se před rozhodčími museli mít na pozoru. V 60. minutě ale faulovali Prčice a hlavní sudí nařídil přímý kop. Ten k radosti domácích fanoušků proměnil Stanislav Mařík a bylo srovnáno na 1-1. Zápas pak už připomínal spíše šachovou partii, kde se čekalo na nějaká ta otevřená vrátka. V 78. minutě měli Kralupy zajímavou šanci, kdy se střela nepříjemně stáčela kolem pravé tyče Neradovy branky. Ten ale s námahou vytáhl míč mimo tyče na rohový kop. Záhy na to pak Prčice jen těsně minuli levý růžek pro změnu výškovy branky, ale když se pak neujela šance kralupských z 85. minuty, chvíli na to mířili Prčice vysoko nad a ani kralupské nůžky nezafungovaly, bylo jasné, že i po nastaveném čase se soupeři rozejdou smírně s výsledkem 1-1. Škoda to je určitě, potřebujete každý bod, ale když to prostě nejde, tak to nejde a my bychom taky potřebovali dát někdy z nějaký šance hned góla, aby jsme jednou vedli a my furt doháníme, tlačíme a de facto my furt prohráváme a stahujeme většinou výsledek na nějaký k pozitivnímu a pak to nedopadne, ale 1-1 je to zasloužená remíza. Myslím, že v první půli jsme měli víc té hry, ale potom z breaku jednoho jsme dostali gol před půlkou a jakoby nás to trochu stáhlo tím, že jsme museli v druhé půli víc hrát a už na nás byl takový trošku tlak, měli jsme tam nějaké šance, potom gol z penalty. Myslel jsem si, že to ještě dáme ten gól na vítězném, měl jsem to tam já, to musí být gól, měl jsem to hodně zblízka, hlavička, škoda. Pro nás začátku musíme říct těžký zápas, jsme po třech prohrách, nedali jsme ty zápasy góla, takže jako jsme už potřebovali zabudovat a věděli jsme, že to nebyl lehký, protože Kralupy mají velice dobré silové hráče a náš takový mladší, běhavější vlastně de facto kádr s tím na začátku problémy. 30 minut jsme se bránili, potom nám vyšel ten break, jsme na to dali, jsme dali ten první gól. Vyrovnané utkání jen potvrdilo vyrovnanost obou týmů, kdy Kralupy aktuálně v tabulce zaujímají z 9 body 8. příčku. Sedlec Prčice je na tom bodově stejně, vinou horšího skóre mu ale patří 9. pozice. Kralupy budou mít šanci se svému soupeři vzdálit už v sobotu 30. září, tentokrát na hřišti TJ Dynamo Nelahozeves. Pro Kralupy TV Ondřej Švec.